Připadá mi to zvláštní pozice. Já jsem se do této tiskové konference dozvěděla trochu náhodou. Běžně bývají normální konference. Bylo mi řečeno, že to je konference na podporu pana hejtmana, proto jsem chápala, že možná jako členka, která tu plnou podporu nepodepsala, takže jsem nebyla pozvána. Přesto bych byla překvapená, pokud by se tady neprobíral bod, který asi bude také hýbat dnešním zastupitelstvem kraje. A myslím si, že i to je určitý ukaz toho, jak to funguje nebo nefunguje. Měla to být oficiální tisková konference, ovšem, jak říkám, bez mého pozvání a s tou informací, že se ke mně dostala neoficiálně. Ano, vztahy tady asi nefungovaly úplně ideálně. Dalším důkazem je to, že bylo řečeno od klubu starostů, že na důvodové zprávě, kde popisují důvody mého odvolání, pracují už dlouhodobě. Já jsem se dozvěděla z očí do očí, poprvé z očí do očí, při náhodném navštívení této oficiální tiskové konference Libereckého kraje, jsem se dozvěděla poprvé, i přesto, že jsme je žádali předtím, i přesto, že starostové ve chvíli, kdy se bavilo již třikrát o mém odvolání a předkládali to ostatní kluby, tak to stanovisko bylo, že pokud bude tento bod v tradičním programu zastupitelstva s důvodovou zprávou a s usnesením, tak potom, že to starostové podpoří. Mrzí mě, že ta politická kultura, která byla hlásena, tak nebyla úplně dodržena. To, že takto závažný bod nám je předběžně oznámený a říkám i na koaličním jednání, které jsme svolali my kvůli případu hejtmana, nikoliv proto, že by ho starostové svolali kvůli tomu, že mám být odvolávána já, tak jsem se o tom oficiálně dozvěděla až na tomto jednání na náš dotaz. Tu důvodovou zprávu jsem ještě neviděla, ta vám byla tady přečtená. Já jsem si zaznamenala jenom pár bodů, které tam byly uvedeny. Selhání a koncepce, je pravda, že jsem jí slíbala do jednoho roku. Pracovali jsme na ní v široké skupině, jak ředitelů nemocnic, tak zástupců zdravotních pojišťoven. Dostalo se to do nějaké fáze, která byla odpřipomínkována. V té chvíli jsme se dohodli na radě kraje, že má být dopracována externí firmou. Ovšem poněkud to zablokovalo to, že už nebyly na zastupitelstvu kraje schváleny peníze na dopracování koncepce externí firmou. K tomu byly samozřejmě potřeba i hlasy zastupitelů za starosty pro Liberecký kraj, takže chvíli se to dostalo do patové situace. Nicméně potom jsme se i po diskuzi s zdravotním výborem dohodli na tom, že ten základ materiálu je dobrý, že ho dopracujeme s řediteli a že ho předložíme. V této chvíli ty materiály prošly druhým připomínkovým řízením, sešly se dohromady, od ředitelů byly všechny připomínky vypořádány a máme souhlas s tím zněním zásad řízení zdravotnictví. Od ostatních bylo to posláno i samosprávám, dozorčím radám a představenstvům. Přišly všeho všudy tři připomínky, z čehož dvě byly v podstatě připomínky formálního charakteru na určité číslo. Ty tři připomínky, které byly konkrétní, tak ty byly vypořádány, takže materiál zásady řízení zdravotnictví je připravený, byť ano, s ročním zpožděním, ale v polovině funkčního období. Další věcí, nesoulad v klíčových akcích. Ano, měli jsme v některých akcích ne úplně soulad, ale nebylo to tak, že by to tyto akce zablokovalo. Měli jsme nesoulad, jak řešit zateplení Českolipské nemocnice s tím, že jsme říkali, že tam vidíme opravdu dvě možnosti. Jedna byla přiklonit se ke zlevněné variantě zateplení Českolipské nemocnice, druhá byla tuto akci přesoutěžit. Nakonec i přesto, že v radě jsem nehlasovala pro to, zlevněnou akci, nicméně nebyla tato akce ohrožena, to jsem věděla, mělo to dostatečnou podporu a nedovolila bych si ohrozit takhle významnou akci. Dalším byl heliport, o kterém jsme se dlouhodobě bavili, jestli je to řešení, které je navržené, jestli je ideální. I s tehdejším vedení nemocnice jsme se o tom bavili a čas, který tam byl navíc, což byly 1 až 2 měsíce, tak jsme pouze využili k tomu, že jsme ještě prozkoumali jednou možnosti, jestli skutečně není jiná varianta řešení. Ve chvíli, kdy jsme dostali relevantní argumenty k tomu, že toto řešení je v tuto chvíli optimální, tak pokud se podíváte na všechna další hlasování v radě i zastupitelstvu, konec konců ani zastupitelstvo o tom nehlasovalo a nikdy jsem žádný krok proti zbourání projektu heliportu neudělala. Za zásadnější, a tam se asi se starosty shodneme, jsou rozpory v dopravní obslužnosti. Tam jsme měli první rozpor už v roce 2013, kdy podmínky výběrového řízení byly změněny těsně po zasedání zastupitelstva, dokonce po zasedání zastupitelstva. Ty problémy jsme měli potom i při dalším projednávání, kdy jsem se
bohužel nemohla stotožnit se všemi kroky, jako bylo například vyloučení firem za mimořádně nízké ceny, které se nakonec skutečně ukázaly, že mimořádně nízké ceny nebyly. A tyto firmy byly navráceny, akorát dva měsíce poté, co jsem prosazovala tento krok na radě města, na radě kraje. Stejně tak jsme poukazovali na to, že dávat nabídku pouze jedné firmy, že není úplně taktické, protože tím potom nemáte žádný tlak na stlačování ceny dolů. A ukázalo se to především u ČSAD Česká Lípa, která přesto, že nepodala závaznou nabídku, která měla platit do prosince tohoto roku, tak při dalším vyjednávání v jednacím řízení bez uveřejnění se tato cena vzrostla o 5 milionů oproti této nabídce. Jsou to rozpory, které byly, které jsou, které přesto všechno nenarušily nějakým zásadním způsobem to, jestli nějaká věc dopadla nebo nedopadla. Když se podíváte, tak ty problémy, které byly, tak byly skutečně 3 za 2 roky fungování. Byla to, což bylo také řečeno, podpora mistrovství světa v letech na lyžích, kde ve chvíli, kdy nám přišel rozpočet, který byl ziskový, a my jsme neměli pokryty některé zásadní priority Libereckého kraje, tak jsme se dostali do konfliktu, kolik peněz je adekvátní této akci poskytovat. Já jsem si myslela, že mít různé názory v rámci koalice je normální. Mám tady možná i prohlášení, které potom vám zašlu, že různé názory mohou posouvat řešení do lepšího stavu, které je přijatelné pro všechny, ale bohužel i ve chvíli, kdy se podávaly relevantní argumenty, což se nakonec ukázalo právě například u vylučování hodnotící komisí za mimořádně nízké ceny u dopravní obslužnosti a podobně, tak to bylo bráno jako vlastní názor není možné mít a pokud se prosazuje, tak je to proti koaliční smlouvě. Přitom máme popis řešení problému jasně daný. A pokud vím, tak nikde není dáno, že každý, který je součástí koalice, musí mít jeden názor. Mrzí mě to, kam to dospělo. Mrzí mě to, že koalice, v kterou jsem věřila a kterou přesto všechno, že tyto rozpory byly, tak si myslím, že za ty 2 roky udělala velký kus práce a kromě pár věcí, které jsem tady zmiňovala, tak že by pořád mohla být koalice, na kterou bychom byli hrdí, tak spíše troskotá na osobních vztazích a na tom, že zkrátka mít vlastní názor a občas ho říct, že se tady nenosí. Já asi těžko můžu ovlivnit, jak dnešní zasedání zastupitelstva dopadne, když se to vezmu, tak v průběhu své funkce jsem si asi dokázala nadělat poměrně dost nepřátel, ať už to vezmu jenom výměna vedení v krajské nemocnici, kde nakonec musel odstoupit inženýr Jiří Kytner, což asi moc přátel v ODS mi neudělalo. Výměna vedení v České Lípě, kde bylo vedení dosazené bez výběrového řízení a kde byli lidé, kteří byli navázáni na ČSSD, tak tam si myslím, že nemám příliš mnoho přátel v tomto klubu. I když je možné, a já bych byla velmi ráda, pokud by se to týkalo hlavně té minulé éry, protože musím říct, že v současné době mně přijde chování zastupitelského klubu v krajském zastupitelstvu relativně racionální. A pokud se podíváme na kluka KSČM, který už opakovaně předkládal mě odvolání, tak tam to asi není třeba více zdůrazňovat. Forenzní audit na záchranné službě, věci, na které bylo poukázáno a nakonec odchod jejich lídra do parlamentních voleb, si myslím, že je jednoznačný důvod pro to, proč v této straně podporu pro své setrvání ve funkci nezískám. Z tohoto důvodu si myslím, že je asi téměř jasné, jak to dopadne. Myslím si, že to mohlo být akorát uděláno trochu čistěji, že ve chvíli, kdy se tady říká o tom, že je nějaké řešení předjednané a že vlastně starosta neví, kolik členů z našeho klubu bude a nebude proti, tak si myslím, že pokud ty problémy skutečně byly od jara tohoto roku, my jsme se nikdy nesešli a nezavřeli jsme se klidněji na den do jedné místnosti, nesnažili jsme se hledat to řešení, ale říkám, jestli je to naší nebo jejich vinou. Určitě na to máme vinu oba dva kluby. Ale akorát říkám, že k tomu nedošlo, a že řešit to tím způsobem, že den předem poznámíte až na otázku toho, kdo má být odvolávaný, že bude odvolaný a potom to nějak vyřešíme k stabilitě celého vedení kraje, mi přijde postup, s kterým bych se asi stotožnit nemohla. Byť s tím samozřejmě nic dělat nemohu. Já si myslím, že v tom samozřejmě hrajou velkou roli i komunální volby. Někteří lidé získali funkce, někteří naopak nezískali funkce. Myslím si, že to možná bude mít přímou návaznost na to, kdo obsadí rezort zdravotnictví. A v této chvíli akorát proběhne zastupitelstvo, na které se opravdu netěším. Co bude dál, to zatím nejsem schopná říct, protože to pro žádného člověka asi není moc příjemné.
Zvlášť když máte pocit, že jste dělal práci, která snad za sebou nějaké výsledky má. A potom se asi bude docela těžko hledat nějaká další motivace k práci. Na druhou stranu cítím poměrně velkou podporu od lidí. Budu se samozřejmě zabývat důvody, které budou uvedeny v důvodové zprávě, a budu se snažit vzít si nějakou sebereflexi, kde skutečně byla a nebyla chyba. Ale na druhou stranu prostě vnímám to jako obrovské vyhrocení osobních vztahů, které byly vyhroceny i událostmi posledních dní. A tím, že na rozdíl od ostatních členů asi nejsem schopná vyjádřit hejtmanovi svou plnou důvěru, zdůvodňovala jsem to i tím, že plnou důvěru mám možná ke dvěma lidem ve svém životě a rozhodně nejsou z politické sféry. A byla bych ráda, kdyby se to ku prospěchu koalice vedení kraje a dalších co nejdříve vysvětlilo. Omlouvám se, že jsem mluvila tak dlouho, ale nestává se to každý den. Ty události opravdu měly takový spád a takový rozběh, že se s tím člověk prostě nesrovnává úplně lehko, a byť bychom měli být politici, kteří jsou nad věcí, tak já mám obavu, že byť teď emoce jsem chvíli neudržela úplně já, tak že i vyústění té situace a způsob řešení, že je neudržení emocí a osobních vztahů na více úrovních.